Další jdeme. Ještě mi něco řekněte. Vlado, teďka ty, prosím tě, jo? Lále mlada. Lakle jmenuješ-li? Lakle jmenuješ? Jsem Jana. Ne. Loje Lára. Lára. Lámle to je lta. Lámle le. Larolína. Lta. Likata. Pete. Ovšem. Hoštolí. Poje. Pota. To je moje teta. Ne, keta. Kesta co? Já nejsem. Jano, nedá se to zastavit jinak než střelbou. Lálika mleta. Hana hodí. Teta. Hana hodí. Hana hodí. Kana to. Lene. Lotí. Hana hodí havla. Klaro. To je Klata. Natáčí. Přátelé, já to natáčím. Pana potí.